Já jsem Martina. Jsem vlcač. A jsem venku, protože je ticho. Nebudu při škole, budu střela učit. Budu grafičkou. Tak to byla Martina. Počkej, ještě to nezastavuj. Petra nás nezajímá, Petra už jsme viděli. Počkej, to táčej. Martina, to byl nějaký základní informace. Taký. Jsi zamilovaná. No. Jo, Martina kluka. No, to je druh, to letí. A jí beduje. Láďa. Tak děkujeme. Ale se mi točí. Má v břiši motýly. Tak děkujeme.